People say, I bought this set of deities. Lidi říkají, já jsem si koupil božstva. You can't buy deities. Nemůžete koupit božstva. He's Krishna, how much is this one? This 500 rupees. Oh, I bought Krishna for 500 rupees. Kolik to stálo? 500 rupí, jsem si koupil Krišnu za 500 rupí. You can't buy Krishna for all the wealth in the universe. Krišnu si nekoupíte za veškeré bohatství ve vesmíru. Krishna manifests where there is devotion. Ale Krišna se projevuje tam, kde je oddanost. So Krishna appears in the deity form to accept the devotion of his devotees. Že Krišna se zjevuje v podobě božstev, aby přijímal oddanost oddaných. But it's not a formal process. There has to be devotion there. Ale není to formální proces, musí tam být oddanost. So in the same way we can chant Hare Krishna. But unless we're doing so in the association of devotees with the motive to ourselves become devotees, then the effect of chanting Hare Krishna won't be there. Takže my můžeme zpívat Hare Krishna, ale pokud to neděláme ve společnosti oddaných s tím, že se taky chceme stát oddanými, tak to nebude účinkovat. And we practically see Mayavadis, they're chanting Hare Krishna for many years. But if you speak with them, they're as much Mayavadis, if not more, than when they started. Můžeme prakticky vidět Mayavadiny, kteří zpívají Hare Krishna po mnoho let a jsou pořád stejní Mayavadini, ne-li horší, jako když začínali. Když někdo umírá a nechce zpívat ani slyšet svaté jméno, je dobré mu i přesto zpívat Hare Krishna? A pak ještě jedna, ale... If someone is dying and he doesn't like to chant or even hear the holy name, is it still good to chant for him Hare Krishna? Of course. Samozřejmě. Don't be sentimental. Nebuďte sentimentální. He doesn't like to hear, so all right, don't let him hear. Be nice to him. On to nechce poslouchat, no dobře, tak budeme na něj pěkný. Yes, be nice to him. Ano, buďte k němu pěkný. Chant Hare Krishna. A zpívejte Hare Krishna. He may not like it. For him it may be like, it may sound like poison. Možná se mu to nebude líbit a bude mu to připadat jak jed. But still he'll be benefited. Ale stejně z toho bude mít prospěch. See, that's another misconception, that the idea that preaching means we always have to do what the public likes. To je zase další špatné pochopení, že kázání znamená, máme dělat to, co se lidem líbí. But actually we have to do what Krishna likes. Ale my máme ve skutečnosti dělat, co se Krišnovi líbí. Of course, there's no need to unnecessarily agitate the public. Ovšem není potřeba zbytečně rozrušovat veřejnost. But at the same time, we shouldn't compromise the message of Krishna consciousness to apparently make it more palatable to the public. Zároveň nesmíme dělat kompromisy ohledně poselství vědomí Krišny, aby to zdánlivě bylo jako chutnější, přijatelnější pro veřejnost. Whatever you do to try to satisfy the public, someone's going to dislike it. Ať budete dělat cokoliv pro uspokojení veřejnosti, vždycky se najde někdo, komu se to nebude líbit. Just like Mahatma Gandhi gave his whole life for the sake of his country. He dedicated his life for the sake of his country. Jako Mahatma Gandhi zasvětil celý svůj život zlepšení své země. But he was shot dead by one of his countrymen. A jeden z krajanů ho zastřelil. Who didn't like his policy of appeasing the Muslims. Kterému se nelíbila jeho politika, jak být hodný na muslimy. So he was trying to make the Muslims happy, but then certain Hindus didn't like that. Takže on chtěl, aby muslimové taky byli spokojení, ale některým hinduistům se to nelíbilo. So on the material platform you cannot satisfy everybody anyway. Že na hmotné úrovni stejně není možné uspokojit všechny. And if you do try to satisfy materialistic people, then if that becomes your motive, then you also become materialistic because they're satisfied on the materialistic platform only. A když se budete snažit uspokojovat materialistické osoby, tak sami budete materialisti, protože jedině tak je možné je uspokojit. Therefore we should try to satisfy Krishna and bring the public up to that level. Bring them up instead of ourselves going down. Takže bychom se měli snažit uspokojovat Krišnu a přivádět veřejnost na tuhle úroveň, ne že my půjdeme dolů. Yasmin tushte jagat tushta. If Krishna is satisfied, then the whole world can become satisfied. Když bude Krišna spokojený, může být celý svět spokojený. Once a person approached Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Jednou přišel jeden člověk za Bhaktisiddhantou Saraswati Thakurem. So he said that why are you giving all these strict restrictions? Říkal, proč dáváte taková striktní omezení?
said, we are fallen in the well. Jsme spadli do studny. But you are making it so difficult. You say no fish and no tobacco and all these things. A vy to ještě tak stěžujete, žádné ryby, žádný tabák. In Bengal, mostly the people are fond of eating fish. V Bengálsku hodně lidí rádi jedí ryby. So Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he said that, yes, you are fallen in the well, but I have to pull you up, not that you will pull me down. Takže Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur říkal, ano, vy jste ve studni, ale já vás musím vytáhnout ven, ne, že vy mě stáhnete dovnitř. You come up. Vy pojďte nahoru. A druhá otázka, kdybych měl do nějaké náhlé doby zemřít a nejsem na úrovni, abych se vrátil k Bohu, mám se snažit zachránit život nebo dělat duchovní pokrok? To je dost podobné jako s tou rakovinou. It's a similar question to this cancer, that if I should die in some time and I'm not on a level to return back to Godhead, should I try to preserve my life or should I make spiritual progress? Again, you have to see the situation. Takže zase musíte vidět situaci. It will be different in each case. Takže v každém případě to bude různé. Anyway, we all have to die sometime. My stejně všichni někdy musíme umřít. It's not going to be very long. A nebude to trvat tak dlouho. You're all going to die soon. Vy všichni brzy umřete. My všichni. You may think, well, I'm 20 years old, I should live for another 50 years or so. Ale myslíme si, ne, mě je 20, tak ještě aspoň 50 let budu žít. Of course there's no guarantee. Takže to není zaručené. There's no guarantee that we will see the sunrise tomorrow morning through these eyes. Není záruka, že zítra ráno skrze tyhle oči uvidíme vycházet slunce. But even if we do live another 50 years, I don't expect to live another 50 years in this body. If you're 20 years old, you might have some hope. A i kdybychom žili 50 let ještě, což já ani nedoufám v tomhle těle, vy možná, když vám je 20, tak můžete. It's not very much time. Ani to není moc času. So we're all on the verge of death. Takže všichni jsme na prahu smrti. So if there's some disease like that you should see, generally we try to maintain good health without making that the whole and sole goal of our lives. Takže když je nějaká nemoc, tak můžete vidět, většinou se snažíme udržovat si zdraví, aniž bychom to dělali jako ústředním motivem našeho života. Maintaining good health is a means to an end. Udržovat si zdraví je prostředkem, který slouží cíli. Because the human form of life is advantageous for becoming Krishna conscious. Takže lidské tělo je výhodné pro nabití vědomí Krišny. But we shouldn't confuse the means with the end. Ale neměli bychom si prostředky plést s cílem. In all circumstances we have to do that which is most favorable for serving Krishna. Za všech okolností bychom měli dělat, co je nejpříhodnější pro službu Krišnovi. Generally it's recommended that if we get notice that you only have 1 year to live or whatever, generally it's recommended that we should try to make an arrangement to pass away from the world either in Mayapur or Vrindavan. Obecně se doporučuje, když se dozvíme, že během roka bychom měli opustit tenhle svět, tak abychom se snažili zajistit si místo ve Mayapuru nebo Vrindavanu. I'm personally thinking if I get the chance to arrange like that, because you don't know, you can go any moment. Tak já osobně myslím, že by bylo dobré, kdybych mohl něco takového zařídit, protože nikdo neví, že to může přijít každým okamžikem. I'm personally thinking of Mayapur, because there's more mercy to be had there. Tak já osobně myslím na Mayapur, protože tam je víc milosti. Chci dát otázku k večerní přednášce Kaši a Pravu. Is that? He just wrote, I want to ask for yesterday's lecture. One question connected. Takže já to vysvětlím. No zároveň musíš mě dát pauzu vždycky, aby se to neplouchlo. You are speaking about the cheap attraction for Krishna. Jste mluvil o laciné připoutanosti ke Krišnovi. I'm standing on the point that to have a deeper service attitude toward Krishna, we should more understand. A můj bod je, že bychom mohli mít hlubší postoj služby ke Krišnovi, tak bychom měli víc chápat Prabhupádu.
Že bychom měli jako poznávat, seznamovat se všemi detaily jeho činností a tak? Životem. Jestli je to správné pochopení. Ano, to je velice nápomocné. Yeah. It's very inspiring to read this Prabhupada Lilamrita. Je velice inspirující číst Prabhupadovu Lilamritu. You probably have the small version in Czech. Huh? We publish these anecdotes from Prabhupada Nectar. That's very nice also, yeah. Že je taky pěkný ty anekdoty z Prabhupadova Nektaru v Námahatě, jak vydáváme. Yeah, it's important. All of us who are coming to Krishna consciousness in the Western world are coming by the mercy of Prabhupada. Je to důležité, protože my všichni v západním světě, kdo přicházíme k vědomí Krišny, tak je to milostí Prabhupády. We're all joining his movement, reading his books. Připojíme se k jeho hnutí, čteme jeho knihy. Even those who are joining Gauriya Math, different gurus are going around from Gauriya Math, but they're also taking the remnants left by Prabhupada. Teď tady sice cestují různí guruové z Gaudiya Mathu a někdo přijímá je, ale oni taky jenom přijímají zbytky, které nechal Prabhupada. And if anyone in the Western world, even if they join in different maths, this and that, they want to understand the philosophy of Krishna consciousness, they have to read Prabhupada's books. Pokud kdokoliv ze západního světa chce chápat filozofii vědomí Krišny, ať je z jakéhokoliv matu, musí číst Prabhupádovy knížky. So it's important that all the devotees in subsequent generations realize the importance of their relationship with Srila Prabhupada. Takže je to důležité, aby všichni oddaní v následujících generacích realizovali svůj vztah se Srilou Prabhupádou. That he's still present, overseeing the Krishna conscious movement, and those who sincerely want Prabhupada's help, he's ready to give it. On je pořád přítomný a dohlíží na rozvoj hnutí pro vědomí Krišny a ti, kdo chtějí jeho pomoc, tak on je připravený jí dát. So we should make especially Prabhupada said, if you want to know me, read my books. Zvlášť Prabhupada říkal, pokud mě chcete znát, čtěte moje knihy. So we should make a point to study Prabhupada's books. Takže by pro nás mělo být velice důležité studovat. There are many other books about Krishna consciousness published now, and Prabhupada wanted that. Teď se tisknou další knihy o Krišnovi, Prabhupada to chtěl. But Prabhupada said that my books are the law books for the next 10,000 years. Ale říkal, že moje knihy jsou zákoníky na příštích 10 000 let. So we should make a point to develop our relationship with Prabhupada by studying his books and thinking, how can I please Prabhupada? Takže bychom se měli soustředit na to, abychom rozvíjeli svůj vztah s Prabhupádou, čtením jeho knih a meditovat, jak můžu potěšit Prabhupádu. That will very much help our Krishna consciousness. A to nám velice pomůže v našem vědomí Krišny. How can we think of Krishna without thinking of Prabhupada? Jak můžeme myslet na Krišnu, aniž bychom mysleli na There's no Prabhupádu? question of our knowing anything about Krishna without Prabhupada's gift. Že kdyby nám to Prabhupáda nedal, tak bychom nemohli absolutně vědět nic o Krišnovi. So it is very important. Takže je to velice důležité. It is essential Podstatné. that we are all Prabhupada conscious Abychom všichni si byli vědomi Prabhupády and Krishna conscious. a vědomí Krišny. Je pravda, že se Mahaprasádam nesmí nabízet zvířatům a rostlinám? A proč? Is it true that Mahaprasadam must not be offered to animals or plants, and for what reason? Not in our sampradaya, we don't say that. V naší sampradaji tohle neříkáme. In the Sri Vaishnava sampradaya, they say you should not give prasad to animals. To říkají ve Šri sampradaji, že byste neměli dávat prasadam zvířatům. But practically, the consciousness of many humans is not much different from that of animals. Ale prakticky vědomí mnoha lidí se moc neliší od vědomí zvířat. So in our sampradaya, we see the example of Madhavendra Puri. V naší sampradaji vidíme příklad Madhavendry Puriho. That he distributed prasad to all living beings, including animals. Že on rozdával prasadam všem živým bytostem, včetně zvířat. In their Sri Vaishnava sampradaya, that idea is there, that they're very much respectful.
Tohle to je představa, nebo standard ve Šri Sampradaya, že jsou velice úctiví. So in the Gauriya Vaishnava Sampradaya, mercy is emphasized more than respect. Ale v Gaudiya Vaishnavské Sampradaya se víc zdůrazňuje milost než úcta. Certainly the Lord and his prasad are to be respected. Každopádně potřeba Pána a jeho prasádám ctít. But we also have to understand the purpose of the Lord, which is to give his mercy widely. Ale taky musíme chápat záměr Pána, kterým je rozdávat do široka svou milost. Especially in his form as Chaitanya Mahaprabhu. Zvlášť v jeho podobě Chaitanya Mahaprabhu. So prasad literally means mercy. Prasádam doslova znamená milost. So in the Gauriya Vaishnava Sampradaya, the extent of how much the mercy is spread, that is wider than in other sampradayas. A v Gaudiya Vaishnavské Sampradaya je víc než v kterékoliv jiné Sampradaya. Hlavním to, jak se šíří milost. So we distribute prasad even to animals. Takže je dobré dávat prasádám i zvířatům. Jestliže Krishna má svou původní podobu, máme i my původní podobu v duchovním světě? If Krishna has his original form, do also we have our original form in the spiritual world? Yes. Ano. That's the answer. To je odpověď. As much as we have understood from reading Prabhupada's books, that is the answer. Nakolik chápeme z Prabhupádových knížek, tohle je odpověď. Jestli by Maharaj mohl objasnit to, že duchovní mistr je můj pán zrození za zrozením, jak každé ráno zpíváme. Can you explain how is it that spiritual master is my Lord birth after birth, as we chant every morning? Mm-hmm. Well, it's just like our relationship with Krishna is eternal. To je jako náš vztah s Krišnou je věčný. That may be forgotten. Ale může být zapomenutý. But that is revived. Ale to se oživí. Actually, we don't want birth after birth. Ve skutečnosti nechceme život za životem. But spiritual master means that he's supposed to be prepared to come back. Ale duchovní mistr musí být připraven přicházet zpátky. In various births. V různých životech. To pick up the disciple. Aby vytáhl svého žáka. Prabhupada once said that he himself goes from universe to universe. Prabhupada sám jednou říkal, že sám cestuje z vesmíru do vesmíru. Establishing and spreading the Sankirtan movement. Kde zakládá a šíří Sankirtanové hnutí. No, he didn't say that. He said the spiritual master goes from universe to universe preaching, and the important disciples go with him. Nebo neříkal, že on, ale duchovní mistr cestuje z vesmíru do vesmíru kázat a významní žáci cestují s ním. So we may have to qualify ourselves to be in the birth after birth club. Takže možná bychom se na to měli kvalifikovat, abychom mohli patřit do toho klubu život za životem. We don't want to be an eternal burden on our spiritual master. Nechceme být věčnou přítěží svému duchovnímu učiteli. We should try to do something useful. Ale měli bychom se snažit dělat něco užitečného. There are many complex questions that have arisen. Takže vystalo spousta složitých otázek. In the wake of several ISKCON gurus falling from their respectable positions as gurus. Když několik iskonských gurů pokleslo ze svého postavení gurua. But as Prabhupada used to say that because we've been disappointed one time doesn't mean that the relation to understanding God, we may have been disappointed by various teachers, but that doesn't mean that there isn't a bona fide teacher. Prabhupada říkal ve vztahu k pochopení Bohu, mohli jsme být zklamáni různými učiteli, ale to neznamená, že neexistuje pravý učitel. I think we'll find that most of Prabhupada's disciples who are serving as gurus at the present time will state that this is my service to Prabhupada.
Že u většiny gurů současných, kteří slouží Prabhupádovi jako guruové, tak by řekli, to je moje Which is always true. Prabhupada, he would also say, I'm simply a representative of my Guru Maharaj. Což je vždycky pravda. Prabhupáda taky říkal, já jsem jenom zástupce svého Guru Maharáže. However, although the same effect is there by if the gurus in ISKCON, if they teach what Prabhupada teaches and their disciples follow, then their disciples will get the same effect as being directly a disciple of Prabhupada. Ale když guruové v ISKCONu učí to, co učil Šrila Prabhupáda, tak jejich žáci budou z toho mít stejný výsledek, jako kdyby byli přímo žáci Prabhupády. So in that sense, there's no difference between being a disciple of Prabhupada's disciple and being a direct disciple of Prabhupada. Takže v tom smyslu není rozdíl mezi tím být žákem Prabhupádu a žáka nebo být přímo Prabhupádu. And in many cases we see that disciples of Prabhupada's disciples are doing much better in devotional service than many of Prabhupada's disciples are, direct disciples. A v mnoha případech vidíme, že žáci jeho žáků dělají lépe oddanou službu než mnoho jeho přímých žáků. So how much we're following, that much we get benefit. Takže nakolik následujeme, tak natolik máme prospěch. It's not necessarily that by being a direct disciple of Prabhupada that you're necessarily in a more exalted position than a disciple of Prabhupada. Nemusí, když je někdo přímý žák Prabhupády, tak to nemusí nutně znamenat, že je ve vznešeném pozici než žák Prabhupádova žáka. However, coming back to that point, is that the disciples of Prabhupada who are initiating and acting as gurus on Prabhupada's orders, then if they strictly follow Prabhupada, then those who follow them will get the same result as following Prabhupada. Ten bod je, že když gurové zasvěcují na Prabhupadovo nařízení a dávají stejné pokyny, tak ti, kdo je následují, budou získávat stejný výsledek jako následující Prabhupada. In that sense, Prabhupada's disciples who are gurus are as good as Prabhupada. Takže v tomhle smyslu jsou Prabhupádovi žáci guruové stejně dobře jako Prabhupada. But in another sense, which we can all appreciate, v jiném smyslu, který všichni there is chápat, a great difference also. Tak je taky tady velký rozdíl. In history there have been many gurus. V historii bylo mnoho gurů. But not all are on the level of Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur or Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. A ne všichni byli na úrovni Bhaktisiddhanty Saraswatiho nebo Bhaktivedanty Swami Prabhupády. They are highly empowered emissaries directly sent by Krishna from the spiritual world. Jsou vysoce zmocnění vyslanci, které přímo poslal Krishna z duchovního světa. So we should know the difference and the non-difference also. Takže bychom měli znát ten rozdíl a zároveň neodlišnost. Jak pochopit ten fakt, že Krishna nám dal malou nezávislost, ale zároveň Krishna zná všechno, co se stalo v minulosti, přítomnosti a také, co se stane v budoucnosti. How to understand the fact that Krishna has given us minute independence, yet at the same time he knows everything which happened in the past, which happens in the present and will happen in the future. What is the difficulty? That we have our small we have our independence, yeah. So we may use it or misuse it. Takže máme svou nezávislost, můžeme ji využít dobře nebo špatně. Krishna knows that if we use it properly, then we'll go to him, and if we misuse it, we'll stay here. Krishna ví, že pokud to využijeme dobře, půjdeme zpátky k němu, pokud zneužijeme, tak zůstaneme tady. That point of what's the point? The discussion of destiny. Yeah, that maybe we can. We're all just like robots or something. That if Krishna knows, then where is our independence? If it's already clear that the question of destiny. Well, yeah, exactly how we are going to use or misuse, Krishna may know and not know. Takže to, jak dobře nebo špatně využijeme svou nezávislost, to Krishna může vědět a nemusí. Just like Krishna, he always knows that he's God. Krishna vždycky ví, že je Bůh. But he also forgets. Ale taky na to zapomíná. When Mother Yashoda is chasing Krishna, Krishna is afraid. Když matka Yashoda, když ho honí, tak Krishna se bojí. He's thinking, my mother is going to catch me and beat me.
Myslí si, ona mě chytí a zbije. But at the same time, he simultaneously knows that he's the Supreme Personality of Godhead. Ale zároveň on ví, že je nejvyšší osobnost božství. This is inconceivable. A to je nepochopitelné. What is possible for God may not be possible for us. A co je možné pro Boha, to asi nemusí být And what možné is pro nás. understandable by him also may not be understandable for us. A co je pro něj pochopitelné, možná pro nás nemusí být pochopitelné. This much our acharyas have taught us. Tohle tolik nás učili naši acharyové. That this is the psychology of God. To je psychologie Boha. This much it may be described. Natolik se dá popsat. But for us it's not possible to understand because we're not God. Ale pro nás není možné to chápat, protože nejsme Bůh. But we do have independence. It's not just that we are programmed. Ale máme svou nezávislost. Není to, že bychom byli naprogramovaní. We have choice. Máme možnost volby. Although we are strongly influenced, we are under strong influences. I když na nás působí velice silné vlivy. We are strongly influenced by our material conditioning. Je silně ovlivnění hmotným podmíněním. But if we agree to accept the strong influence of great devotees, then that stronger influence can overcome our material conditioning. Ale pokud svolíme, že přijmeme silný vliv oddaných, tak tenhle silný vliv může překonat naše hmotné podmínění. Co když hřešíme na jemné úrovni, neděláme hříšné skutky, ale hřešíme v mysli? A co když provádíme hříšné skutky ve snu? What if we sin on a subtle level? We do not perform sinful activities, but we are sinning in the mind. Or what about performing sinful activities in dreams? Are these two questions or one question? Two, but closely connected. Two. Yeah, in Kali Yuga, actually even thinking sinfully is sinful. Že v Kali Yuze, nebo ve skutečnosti už myslet hříšně je taky hříšné. But in Kali Yuga, to give us a chance, there's no karma for sinful thoughts in Kali Yuga, whereas in other yugas there are. V Kali Yuze, aby jsme měli nějakou příležitost, tak za hříšné myšlenky není špatná karma, jako v jiných yugách. However, we should be careful to control sinful thoughts also. Ale taky si musíme dávat pozor, abychom kontrolovali ty hříšné myšlenky. Because by thinking, next stage is thinking, feeling, that means considering, well, maybe I should actually do it. Protože po myšlení další stádium je cítění, to znamená si řekneme, možná bych to fakt měl udělat. And then from that comes the determination to act in that way. Z toho se vyvíjí odhodlanost opravdu tak jednat. The intelligence becomes covered over. A inteligence je zahalena. Sinful activities in dreams may be that we have some sinful desire and that's being played out in a dream. Takže hříšné činnosti ve snu znamená, možná máme nějaké hříšné touhy a to se naplňuje ve snu. But also in a dream you may have the experience that you're acting and you're forgetting that you're a devotee. Taky můžete mít zkušenost, že ve snu nějak jednáte a zapomínáte, že jste But oddaní. in the middle of a dream you start saying, hey, this is all nonsense, this is Maya. A v prostřed snu si řeknete, to je všechno nesmysl, to je This mája. isn't me, I'm supposed to be a devotee of Krishna. Tohle nejsem já mám být oddaný Krišny. Have you had that experience? Měli jste takový zážitek, And you kick out that bad thought. kdy jste vyhodili tu špatnou myšlenku? That's it. No more questions? Zera. Oh, okay, all right. Jaký postoj měl Šrila Prabhupáda ohledně půjčování peněz? What was the attitude of Srila Prabhupada regarding borrowing money or lending? Vinankrit vagritang bibet yavat jivat sukhang jivet bhasmi bhutasya dehasya king puna agamano bhavet. Prabhupada used to quote the teachings of the atheists, Charvak. Prabhupada často citoval učení ateisty Charvaka. Beg, borrow or steal, get ghee. Půjčuj si, žebrej nebo krať, ale prostě nějak získej ghee. And live happily. A žij šťastně. As long as you live happily. Dokud žiješ, žij šťastně. This body will be converted to ashes. Tohle tělo se promění v popel.
and you won't come back again. There's no question of coming back again. A vůbec nepřipadá. What is the question? King Puna, what is the question of coming back again? Jaká je vůbec nějaká otázka, že bychom se mohli vrátit zpátky? So in other words, he's saying, enjoy by any means. Takže říká, užívej si za každou cenu. Prabhupada pointed out that even he was a great atheist, he was eating ghee, not meat. Prabhupada říkal, když to byl velký ateista, tak aspoň jet ghee a ne maso. But in the purport where Prabhupada discusses this, he says that these are all begging, borrowing and stealing are all unauthorized sinful activities. Ale v tom výkladu šla Prabhupada píše, že všechno tohleto půjčování, žebrání si, kradení jsou neautorizované hříšné činnosti. Of course, the implication of charvak is borrow. That's with quotation marks around it. Ale to, co míní ten charvaka, znamená půjčuji si jako v úvozovkách. Borrow means I'm borrowing and I'll give it back. Not very soon. To znamená, jako já si tady něco půjčím, ale moc brzy to nevrátím. So it's a euphemism for polite stealing. Takže to se tak vyjadřuje jako slušně kradení. Otherwise they may be borrowing. Jinak je možné půjčovat si. You borrow someone has a book you want to read, borrow and give it back, but then you should give it back. Někdo má knížku, jestli ji chcete přečíst, tak si ji půjčíte, pak mu ji vrátíte. Borrowing money can be done. Půjčování peněz, to se dá dělat. Be sure to pay it back. Ale určitě to splaťte. Money breaks relationships. Protože peníze kazí vztahy. Don't borrow if you're not sure you can pay it back. And actually you're never sure. Nepůjčujte si, jestli si nejste jistý, že to jste schopni splatit. You never know what will happen. Nikdy není jistý ve skutečnosti, nikdy nevíme, co bude. Anyway. Sometimes someone asked me for a loan. I said, better you don't take a loan. Že když někdo mě žádal o půjčku, nebo říkal, I'll give you some Lakshmi, but don't ask for a loan. Jo, tak jsem říkal, radši neber si půjčku, já ti dám nějaký Lakshmi, ale nechtěj půjčku. In future, if I need something, maybe you'll give to me. A když v budoucnu já budu něco potřebovat, tak třeba ty mě budeš moct dát. But it's better you don't borrow. Ale radši si nepůjčuj. Vaše milosti, ráda bych věděla, když se přihodí neštěstí a křiknu, o Bože, jestli je to totožné se jménem Krishny. I would like to know if there is some accident and I cry out, oh God, is it identical with the name of Krishna? Better to say Krishna. Lepší je říct Krishna. Better practice like that. Radši se učte tohle. But often people say, oh God, it's like, oh God, it's like not in a nice way. Často lidi říkají, Bože, Pane Bože, jako, as if to blame him. Jako kdyby ho chtěli za něco vinit. So better to call out, oh Krishna, you are my shelter in this difficult situation. Tak radši volejte, Krishna, ty seš moje útočiště v této těžké situaci. That's a nice practice to call out different names. To je pěkné, jako učit se volat různá jména. This Vangshidas Babaji book, v té knize o Vamšidas Babájím, that's described how he would call out different names. Popsáno, jak on volal různá jména. But you can't exactly get it in the written form how he would call out. A není to dost dobře ani možné zapsat, jak on vykřikoval. Who told me all these stories? This Jyoti Shekhar Prabhu. He repeated how Vangshidas would call out. Ten Jyoti Shekhar Prabhu, který mě vypravoval Vamšidas Babájím. Hey Bhaktavatsala Hari, Govardhan Hari, Vangshidhari Hari, Mukunda Madhava Hari, like this would go on. Tímhle způsobem on volal. So you can practice also. Make a practice of sometimes calling out the different names, remembering the different pastimes of Krishna. Můžete taky praktikovat volání různých jmen spojených s různými Krishnovými zábavami. That's a nice game we can play. To je taková pěkná hra, kterou můžeme hrát. Who can think of a name of Krishna beginning with A? Kdo dovede vymyslet jméno na Krishny od A? A. That's closer to Sanskrit. Achyuta. Adhokshaja. Aja. Aja. Ananta.
Antaryami, Adi Purusha. Aniruddha, Adi Purusha. Aniruddha is also a name for Krishna. To je taky jméno Krišny It means Aniruddha. unstoppable. To znamená, koho není možné zastavit. Although usually that's one of his expansions. Then, and there are so many names beginning with A. What about B? A co na B? B. Balaram. Balaram. I just said one of them. That's actually we say that's the Western alphabet. We have B and B. Protože v sanskritu je B a B taky. Bhagavan, Bhaktavatsala. I just said that. Yeah. Banke Behari. Then C. A na C? Chaitanya. D. D. Damodar. Dinavatsala. Now E usually is a difficult one. E bývá těžké. There aren't any well known. There are some names. Ekana. Ekanath, yeah. One and only God. Then F we don't really have in is not really there in Sanskrit. F není v sanskritu. Although there's P, which is usually pronounced as F. Je tam P, které si často tak vyslovují. It's difficult to find some names with that. Těžké najít jméno. Bhaktivinoda Thakur has given one. Bhaktivinoda Thakur jedno dal. Fulla Shara Joja Kakama. That comes in that song. How does that Vibhavari Shesh? He gives that name. To je v té písni Vibhavari. It's actually a name for Kamadev, Cupid. Což je jméno pro But Krishna Amora. is the transcendental Cupid. A Krishna je transcendentální Amor. As those who chant the Gayatri mantra know. Jak vědí ty, kdo recitují Gayatri mantra. Klim Kamadevaya, etc. So full means flowers. Full znamená květy. So Kamadev, he shoots arrows, flower arrow. Že Amor střílí květinové šípy. So one who increases the desires by shooting flower arrows. Krishna shoots at the gopis. Tak to je ten, kdo zvětšuje touhy střílením květinových šípů, které Krishna střílí na G. Then we come to G, and there are many important A names. na G je mnoho významných men. Come on, quick. Govinda. Oh, too quick, all at once. Gauranga. Then Gopinath. Govinda. Gopal. Giridhari. You see, so many nice names with G. Then H. Aha. Hari. Garuda. It's Krishna's carrier. Rishikesh. Harikesh. Harikesh, well, that's his hair. To je jeho vlas. Hari. Hari. Hayagriva. Then I. You say like that? I. Ishvara. Ja. J. Janardhan. Jagannath. Jagadish. There's so many. Yeah, that's Bengali pronunciation. To je That bengalská will come in výslova. here. Jashoda. Jashodanandana. There's so many with Jagat, Jagannath, Jagat Pati, Jagat Bandhu, Jagat Priya, Jagat Vatsala, Jagat Purush. Then Keshava. Any other? Krishna. That's right. Kalki, yeah. Kurma. Then La. Lakshmivan. Lakshmipati. Lakshminath. Yeah, in relation with Lakshmi, few names. Lakshman is also Krishna. Mahaprabhu. Mukunda. Madan Mohan. Madhava. Madan Rai. Madan Gopal. Yeah. Matsya. Mohan. Yeah, Madan Mohan. We had a few times. Madhusudan. I was waiting. That's another. Muralidhar. Muralidhar. Makanchor. Makanchor. Murari. Many important names beginning with Mahindra. Yeah,
That's also a name for Krishna. Then Nrsimha, Narayana, Nandulal, Nandakumar, Nandakishore, Nandanandana. And O. When you want to think of any names, O. Onkar. Yeah, that's also Krishna's name. Onkarnath. Ojasvan. That's not a very common name. Then Pa. You're all thinking in advance now. Parashuram Parthasarati Pradyumna Purushottama Punya Palaka. There's no Kwa. Do you have that in Czech? Kwa? Yeah. You have that in Czech. It's not in Sanskrit. So. V sanskritu není Kwa. Then Ra. There are many names Ra connected with one of Krishna's closest devotees. Radha Ramana. Oh, Radha. Rukmini Ramana. Radha Raman, Radha Vallabha, Radha Nath, Radha Pati, Radha Govinda. That's also a name for Krishna, Radha Govinda. Radha Govinda je taky jméno Krishna. It means Govinda who belongs to Radha. To znamená Govinda, který patří Rádě. So we have Radha Madhava, Radha Krishna, and so many names like that. Then others, Radha Sham, Radhe Sham. And Ram we had? Rama. Others? Raghunath. Raghupati. Raghuvir. Raghunandan. Ranganath. Rishabdev. Something Chandra? Ramachandra. Rasabihari. So many nice names. Tolik pěkných jmen. Ranchor. Rukmini also. Yeah. Rukmini Raman. Rukminish. Then S. Shama Sundara. Sankarshan. Sitapati. One of the 12 names on Tilak. Jedno z 12 jmen, když stíláme Tilak. Important name. Sridhar. Sridhar, Sripati, Srinidhi, Sriniketan. Satyaraj, yeah? Sachinandana. Sachinandana, Sachidulal, Sachipran, Sachiputra. Then Trivikram. What's that? Trilokyatma. Tribhuvanath. Tushta Gauranga. Yeah. Gauranga is the name. Tushta, it's like, it's an adjective. Tota Gopinath, yeah. T, then U. Udhava. Udhava. No, it's Uttama Shlok, yeah. Upendra. Ugra Nrsimha. Yeah, it's not Krishna's name actually. To není jméno Krishny, Ugrasena. Then V, there are many nice names with V. Vamana, Varaha. Vallabha, Varaha, Vasudeva, Vishnu. Vyasaki is not Krishna's name exactly. To není jméno Krishny, Vyasaki. But Vangshidha, we have Vangshi and Venu, so you can make many names with that.
Takže z Vamši a Vénu se dá odvodit spousta. Venugopal, Venudhar, Venuvardhan, Venkatesh, yes, Venkateshwara, Vaikuntanath, and W also we don't have in Sanskrit. Vasudeva, I think we have that. Dvojitý V taky není v sanskritu. Then Ya, we already had, got mixed up with a J. Je oproti, předtím to je bylo J a teďka Y. J. Yogeshvara, Yashamati Sutta, Yashamati Nandana, Yashoda, Nandana, Yoginath, Yadava, Yadupati, Yadutama. There are many names connected with Yadu. Yudhishthira could be a name of Krishna, but it's usually Krishna's devotee is known by that name. Yeah, so many names with Yagya. Yagyeshvara, Yagya, Yagyapati, Yagyabhuk, Yagyapurush. Many names of Krishna. Yashodananda. Yeah, we had so many names of Krishna. So we can, time to time, we can call out, hey, Narayana, Giridhari, Govinda, Damoda, Madhava, Keshav. You can call out from time to time. Takže Krishna má mnoho jmen a čas od času je můžeme takhle volat. Yeah, what about it? It's Malecha Bhasha. There's no such thing. Z je jenom v jazyku mléčů. In English, when you sneeze, they call that achu. They say achu. How do you say in Czech? Hepčík. Apchik. Oh, because when a devotee sneezes in English, they'll say achuta. Tohle říkají odaní